Je tu předpověď počasí, dobré ráno. Proniká k nám chladný vzduch od severu, ale ten příliv chladného vzduchu už bude tento týden slábnout. No a tady na obrázku se můžeme podívat, jaké jsme měli teploty v 5 hodin ráno a vidíme, že nebylo tak mrazivé ráno, jako například v sobotu. Vidíme, že teploty jsou většinou kolem nuly, nejtepleji například na Jižní Moravě anebo v Praze. Teď aktuálně nejtepleji máme v Mořkově a v Praze, tam jsou +2 stupně Celsia. Naopak nejchladněji jsme měli v Jizerce, Rašeliniště, tam bylo -12 stupňů Celsia, Orlické Záhoří -13 stupňů. Celsia. Maximální teploty se dnes budou pohybovat kolem 5 stupňů Celsia, což je ještě stále slabě pod normálem. A můžeme si také všimnout biozátěže, ta bude na dvojce právě díky nízkým teplotám. Během dnešního dne očekáváme místy slabé sněhové přehánky a na radarových odrazech právě vidíme, že od severozápadu přibývají další, ale nebude jich mnoho a těch úhrnů také nebudou nějakým způsobem významné. Co bude významnější, bude vítr, ten bude mírný a bude ve večerních hodinách slábnout, ale rychlost jenom kolem 5 metrů za sekundu. No a na obloze dnes proměnlivá oblačnost. Znamená to, že ze začátku budeme mít ještě málo oblačnosti, během nenaskáče kupovitá oblačnost a ve večerních hodinách bude opět ubývat. Maximální teploty mezi 3 a 7 stupni Celsia. Můžeme si porovnat ještě sluneční svit a vidíme, že zítra během zítřejšího dne bude slunce o něco méně. Na některých místech se můžeme dočkat až 10 hodin slunečního svitu, to jsou ty žluté odrazy, ale vidíme, že právě zítra ve středu republiky anebo například ve Frýdlantském nebo Javornickém výběžku tam slunce nezasvítí. Během zítřejšího dne tedy většinou zataženo až oblačno, počítejme s přehánkami, pod 600 metrů budou dešťové nebo smíšené a maxima 4 až 8 stupňů Celsia. To je pro tuto chvíli vše, hezký den.